Píše se 1. březen 1954. Na Bikinském atolu, korálovém ostrově uprostřed Tichomoří, se světu představila vodíková bomba. Deset sekund po explozí dosiahol ohnivý hríb priemer 2 km. Čelo tlakovej vlny je vo vzdialenosti asi 5 km od epicentra. Búra a drví všetko, čo jej stojí v ceste. V okruhu 8 km zničí väčšinu mestských stavieb. Ešte vo vzdialenosti 10 km dosahuje rýchlosť prúdu vzduchu viac ako 110 km za hodinu. V miliónovém meste by první den zahynulo 310 tisíc lidí. 380 tisíc by ich bylo zraneno. Pouze 1/3 by první hodinu útoku přežila bez újmy na zdraví. Nejméně 85 tisíc dalších lidí by zemřelo na následky nemoci z ozáření. V blízkosti Bikinského atolu v bezpečnej vzdialenosti plávala japonská rybárska loď Fukuruyu Maru, šťastný drak. Výbuchom sa do vzdušia dostali tony vodnej triešte, ktoré sa premenili na smrtonostný spad. Jeden rybár zomrel niekoľko hodín po výbuchu, ďalších 6 rybárov do pol roka. Den Bikini, tak nazvali v Japonsku 1. březen 1954. Na paměť této tragické události se tento den stal dnem mezinárodního boje proti jaderným zbraním. Co však předcházelo tomuto výbuchu? Kdy a jak začal nukleární věk? 9. mája se skončila druhá světová vojna. V júni 1945 se na konferenci v San Francisku ustanovila Organizácia spojených národů. Koniec vojny symbolizoval proces s německými vojnovými zločincami v Norimberku. 17. júla sa začala konferencia šéfov vlád troch spojeneckých veľmocí protifašistickej koalície, Sovietského zväzu, Spojených štátov a Veľkej Británie. Ale už 16. července, tedy den před zahájením postupimské konference, byl uskutečněn na odlehlé letecké základně ve státě New Mexico první zkušební výbuch atomové bomby. Úspěch zkoušky posílil Trumanovo odhodlání zaujmout vůči Sovětskému svazu tvrdší postoj. Konference v Postupimi se poprvé dotkl stín této zcela nové zbraně. O necelý mesiac neskôr uskutočnili Spojené štáty hrozivú demonstráciu sily zvrhnutím atómovej bomby na Hirošimu a Nagasaki. Urobili prvý krok v politike atómového vydierania zameraného predovšetkým proti Sovietskému zväzu. Začala sa nová epocha vývoja ničivých zbraní. Pre kapitalistické vlády sa bomba stala prostriedkom politického a mocenského nátlaku. Rozhodli sa konať z pozície sily. Domnievali sa a domnievajú, že môžu svetu vnútiť svoju vôľu a diktovať zákonitý vývoj ľudstva, a to všetko pod dohľadom Spojených štátov. Začátkem roku 1946 první zasedání OSN schválilo Komisi pro atomovou energii a přijalo sovětský návrh rezoluce, který obsahoval zákaz výroby atomové bomby a používání atomové energie na vojenské účely. Ale bez vůle a ochoty kapitalistických států rokovat, zůstal tento návrh pouhou proklamací. V marci v tom istom roku vystoupil vo Fultone Churchill. V prítomnosti amerického prezidenta Trumana sa vyslovil proti odovzdávaniu informácií o atómovej bombe Organizácii spojených národov a za vytvorenie spojenectva proti tzv. Sovietskému nebezpečenstvu. O 4 měsíce později uskutečnili Spojené státy na atolu Bikini další pokusy s atomovými zbraněmi, aby znovu dokázali svoji vojenskou převahu. V marci 1947, teda iba 2 roky po skončení vojny, vyhlásil Truman doktrínu proti komunismu, politiku vojenskej spolupráce kapitalistických štátov proti socialistickým krajinám. Na 3. zasedání OSN navrhl Sovětský svaz rezoluci zakazující útočné atomové zbraně a požadující snížení stavu ozbrojených sil velmocí o 1/3. Návrh byl zamítnut většinou proamerických členů OSN. V dubnu 1949 vznikl Severoatlantický pakt.
Později se k němu připojila i Německá spolková republika. A bývalí spojenci v protihitlerovské koalici odrazu zabudli na postupimskou dohodu a na závazek o demilitarizaci Německa. Začalo se nové vyzbrojování Německa, krajiny, která začala druhou světovou vojnu. A dokonce jej nepriame vyzbrojování atomovými bombami. Dnes je to už skutočnosť. Nemecká spolková republika sa mala stať najmocnejším európskym členom Severoatlantického paktu. Aj to sa stalo skutkom a bývalí nacistickí dôstojníci mohli opäť nastúpiť do aktívnej služby. Píše sa rok 1958. Příslušníci ozbrojených sil Spojených států byli soustředěni na tichomorský ostrůvek Japtan v blízkosti Bikinského atolu. Vojáci dostali rozkaz vystavit svá těla působení termojaderných explozí. Mali jsme být otočený směrem k výbuchu. Po explozí jsme mali počítat do 10, potom vstať a pozorovat ohnivou guľu a mrak dovtedy, kým přišel rozkaz na rozchod. Uvádza o svojich vzpomínkách už zosnulý seržant Orville Kelly. Tito vojáci se museli podrobit divácké seanci zvané Atomový výbuch na Otro. Dívali jsme se do očí radioaktivní smrti, tak nazval Orville Kelly svou výpověď z Bikinského atolu. Jen málo kdo tehdy věděl, že tyto zkoušky na Bikiny měly i své živé aktéry, americké vojáky, občany té nejhumánější a nejdemokratičtější země na světě. Vďaka Orvillovi Kellymu, který založil Národnou asociáciu atomových veteránů, mohlo Stredisko pre kontrolu ochorení v Atlante zverejniť ojedinelú správu. K septembru 1980 je evidovaných 2600 veteránů s leukémiou. Ale nikdo už nespočítá oběti následků atomového výbuchu v Hirošimě a Nagasaki. Každý rok v den svržení atomové bomby se v Hirošimě symbolicky ukládají oběti následků atomového výbuchu. Každé šesté dítě se zde rodí zmrzačené, pokud se ženám vůbec narodí. Ještě dnes, skoro 40 let od svržení atomových bomb, lidé trpějí, umírají, žijí v obavách před smrtící leukémií. Sovětský zväz so socialistickými krajinami předložili rad mírových návrhů. Ale zásluhou Spojených štátov sa stovky konferencií stali iba slovami. A to aj v začiatkoch, keď ešte nukleárny arzenál nedosahoval také rozmery. Výsměchem všem tužbám lidstva po mírovém životě bylo pak rozhodnutí amerického prezidenta začít hromadně vyrábět neutronové bomby. Stalo se 6. srpna 1981, právě v den památky obětí prvního atomového výbuchu v Hirošimě. O dva roky později Spojené státy začaly s rozmisťováním jaderných zbraní v Evropě. Predpokladá sa, že preteky v zbrojení si vyžadujú 1 milión dolárov za minútu. Pritom ľudstvo nevyriešilo základné problémy, neodstránilo ostré protiklady bohatstva a biedy, vo vyspelých kapitalistických krajinách nezamestnanosť. Sovětský svaz mimo jiné navrhl přijmout závazek států, které mají jadernou zbraň, nepoužít ji jako první a nepoužít proti sobě ani jaderných, ani konvenčních zbraní. Není snad tato cesta ke zmírnění napětí reálná? Nejsou snad tyto návrhy jasné a srozumitelné pro všechny národy světa, které touží po míru? Nie príliš vzdělená historie hovorí o pokuse vytvořit velmocenskou os Berlín-Rím-Tokio. Japonsko se stalo prvou krajinou, která byla vystavená jadrovým úderom. Bylo to Japonsko, které do svojho kalendára připísalo Deň Bikiny. Je iróniou alebo tragédiou snaha o zapojení Japonska do novej osy globálnej americkej stratégie Washington-Bon-Tokio. Proto nyní na scénu dějin přicházejí lidé z celého světa. Svým hlasem, který nikdo neumlčí, bojují. Bojují za odstranění hrozby jaderné války, za mír, a tedy i za život na této zemi.